opravdu rád. Nikdo by po mně nechtěl oběti, utrpení a bolest. Děláme to tedy proč? V jednom z divadelních představení 4 dohody říká Jaroslav Dušek po svých úvahách o přístupu rodičů k dětem svým posluchačům. Tady nejde o to si to vyčítat. Tady jde o tu neuvěřitelnou možnost přestat to dělat. Tak a je to. Stop. Už odteď. Už ne. Už si to dělat nechci. Právě jsem se rozhodla, že už se dál ničit nehodlám, tedy že už to přímo teď a tady nedělám. Důležité je opravdu to, že už to teď a tady nedělám. Nic jiného než teď a tady totiž neexistuje. Proč lhát sama sobě, že to jednou bude jiné, když to může být jiné právě teď?